Nazdar Minecraftáci, zdraví vás Minecraft Gamer X u dalšího tutoria, u dalšího let's playe, prvního let's playe, je to první let's play z první série, se jmenuje tu kamarád Marek, čau. Zdar. No a my jsme si postavili dům, no spíš dům to není takový přerostlý dům, spíš strašně velký. No a my si ho ukážeme a pak se ještě rozhodneme, co budeme dělat. Já bych řekl, že půjdeme těžit, protože jsem si enchantil krumpáč. Nevím, co má, no účinnost 2, tak to je dobrý. Tak ukážeme vám barák. Tohle je moje patro, můj pokoj, mám truhly naplněný krámama samýma. Už jsme se vydali i trošku těžit, našli jsme několik diamantů, dungeony 2, já si vemu asi kyblík s vodou, nejlépe 2. Také 3, ty si naplně venku ve studně, máme ještě studnu. Tady máme enchanting místnost na mém balkónku. Jo. Úžasně pěkná. No, jo, tamhle je creeper, ahoj creepere. Mě nevidí, se šlepej. Tak jdem. Tady vám Marek ukáže jeho pokoj, tak jdi. Nebudu já, no. Tak, pojď. Jdeš nebo ne? No, nemusí zabírat. Musím se. No. Tak nás tady, tak nám tady proveď, jo, co to vůbec je. Ale dělám pár truhel. No, jsem se vevnitř. Šivku, postel, crafting table, věc. A udělal jsem si i takový tajný vchod trošku. Tak nám ho ukáž. Já ho rozbiju. No, čem to rozbíjet, fakt nemusíš, bych tě bučil sekírku. A nám diamantu ještě. Svítící dýně, to je pěkný. Tady je ještě jako truhla, tak se můžete podívat. Jak, já se kouknu. Ty máš toho tolik, cedulky, žebříky, no jo, zlatý cihle, jo. No jo, brnění, toho tolik máš, jo, to si z toho tolik udělal, jo. To mám ještě na sobě. No, to mám taky, no. Ještě nepoškozený. Čerstvý diamantů. No já taky nevím. No vidíš. Mně zase nejde vyskočit. Co má tady v těch truhlách, se koukneme. Tolik steaků. A ještě se koukneme tady. No, tam nic moc není. Tam je spíš takový ten stavební materiál, co mám taky. Se koukneme ven. Otevři se. Tady máme pole, který už jsem dneska tohleto sklidil a zasadím nevím kdy. Jsme měli nějakou stromovou farmičku, no, jsme pokáceli už. No, hlavně já, no. Tady máme tu studnu, ono se mi to laguje, já se omlouvám předem, že když budu mít lagy, samozřejmě, to asi jo. No, asi máme 3 kyblíky s vodou, kdybychom nalezli na lávu, ať to můžeme pěkně tohleto zhladit. Tam máme farmu na sugarcane, já opět spadnu, no, tak tam se asi nepodíváte, no. Možná jo, už jak se to laguje, tak já ho strašně padám, neumím skákat. No, on už tu je, no. Nemá lagy, já bych zase spadnul, to by byl. To už nám zase vyrost sugarcane, jo. Máme další sugarcane. Jsem nevěděl, že roste tak rychle. Co sklidíme? Já nic nevidím. Já jsem sklidil celý, já jsem šikovný. Jsem blbej, jsem to asi prokopnul. Já to musím ještě zasadit, ale mě fakt nebaví, ale. Tak. A vydáme se na nějaký to dobrodružství. Kam by ses nejradši vydal, hele, Marku? Já nevím, mohli bychom třeba jít, no. Máš krumpáč? Jo, to víš. Jaký? Diamantovej? Ne. Kovej. Jo. Žádnej. No, tak se vydáme těžit, Tak najdeme nějakou jeskyni, my už jsme jaké všude kolem byli. Au, moje noha. A Ondro, hezky se ti to laguje? Já vím, hele, už se to laguje pěkně, víš. Tak, začneme těžit a tam jsme už byli, tam nic není. Tady taky jsme byli, tam jsme toho moc nenašli, jenom asi, já jsem našel asi jenom 2 staky železa, to nic moc, asi 5 diamantů.
Jo, co ta voda tady zase dělá nepořádek. Mně se to pěkně laguje, to se mi nelíbí. Zastavíš to nebo mám zastavit? Já už jsem to zastavil. Ach jo, tak se koukneme někam. Co tu tady je, hele? Prd. Je tam prd. No, prd. To říkám, prd. Jdem. Ach jo. Tady nic nebude. To chci nějakou jeskyni pořádnou vygenerovanou. A tady nikdo široko daleko nic není. Nic není široko daleko. My jsme si ještě mohli udělat kompas, aby jsme se mohli vrátit zpátky. A to je jedno, se nějak vrátíme. Tak jdem hledat? Tak jo. Ach jo, to je... Jak jsem to, co je tady? A tady máme jeskyni, už máme jeskyni a tam je torčky. To se mi nelíbí, že jsem tam už byl, nebo tam je láva. Se koukneme, tam jsou torčky, jo, tam jsou torčky, tam už jsem byl. A já si to nějak postavím, abych jsem nespadl šikovně dolů. To jsem na to šikovnej dost, to víte lidi. Ach jo. Ty to zabil, ty jsi šikovnej, ale. Co je tady? A máme tady další jesky, tam už jsme byli a tady jsme ještě nebyli, ale. Hele, nemáš torčky náhodou u sebe? Máma, kde jsi? Tady, za tebou. Za tebou. Máš torčky? Kolik? No. Kolik? Já 26. Mi je půjč. Já budu osvětlovat. Já vím, že jsem se jenom zasměl, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Nevyházej. Díky. Ach jo. Tady si nechám. Jo, dobrý. Jasně, 22. Dobrý. Bereme železo? Jo, jasně, že bereme všechno. Lidi, já vím, že že YouTube strašně stmavuje videa. Já to vím. Koukám na jiní let's playery, který dělají videa. A YouTube si to samo stmavuje. Což se mi nelíbí. Nic proti jako YouTubeům a dalším let's playerům. Tak jestli nic nevidíte, tak nevím. Ale my se budeme snažit asi dávat všude torčky, abyste viděli všechno. To je konec, jo? Proč jsem mi dal 2? Jsem magor. Tam to někam vede. Vezmeme si uhlí, ne? Bych chtěla diamanty nějaký. Tak se půjdeme své s vozíčkem, ne? A jo, dobrý nápad, a tam někam můžeme kopat. No, tak jdem. Zase jdou otravu na Skypeu. Tak jdem. Dojdem tam pěšky. No co? Jinak máme pár pluginů, no, kterými se můžeme teleportovat domů. A tam radši dojdu a mně se to strašně laguje, abych tam šel strašně dlouho. Tak já se tam asi portnu. Portneš se se mnou? A jo. Ne, já tam dojdu. Máme to laguje, jak já se portnu. Tak, jsme tady. Tak ale počkej na mě. Jasně, já tě portnu, jestli chceš. Přestalo. Se můžeš koukat ze zhora. Čau. Tak a já si vemu ještě, asi radši udělám ještě torčky, než se vydáme. A redstone. Já tu mám ještě 36 torček, mám jich 52. Ještě 2. No, to bude stačit 52, ne? Jo, to jo, tak jdem. Jdem se s vozíčkem. A máš vozíček? Tam, no já taky ne, no. To jsme pěkně vybavení, hele. Cože? Že máš 2, já nemám. Mám 3. Si uděláš z ironu, já mám asi 4 staky ironu. Jo, ti dám, mám 3. Tady máš. Tady máš u mě. Jdeš? Tak jo. Mně se to taky strašně laguje, ne? Tak se napapej. Aha, já si ještě potřebuji něco vzít. Já si potřebuji ještě něco vzít. Já se ještě omlouvám.
Tak, teď už asi s náma budeme mít všechno. Kde to mám? Jo, 16 bude stačit stejků a ještě 3 kuřata a jablíčko, tak. Ještě najdeme zombíky. Je, meč mám, luk mám, šípy nemám. Běž, běž, běž. Co to sněd? Sněj maso, víš? Jsem žebrák, rozumím. Když že máš diamantový brnění, to se nezdáš. Jedeš první nebo mám já? Já jedu. Ježišmarja. Bacha ti neujede, vypni si to radši. Horská dráha. To je sexy. Už jsme tady. Když tak je tu hodně vozíčků, tak bacha na to. A mohli bychom dojít někam úplně dolů, co to jde, a kopat si. Zkusíme to tady tudy. Čekej. Co nejvíc dolů, já čekám. A kde jsi? Šel jsi dolů? Jo, šel jsem dolů, tam jak vždycky chodíme. Jak vždycky chodíme, jak jsou tam ty 3 torčky, to víš. Torč 3? Jo. Já už tam jdu za tebou. Jo, tam. Jak vždycky chodíme. Tam jak je to uhlí tady. Haló. Jo, počkej, já jsem to přenesl, víš. Tady jsem. Pojď. Jsi teprve přijel, jo? Tudy. Tady někde byl ten dungeon, ale už jsme ho vybojovali. Ten kruh náš. Nevím, k čemu je. Jdeme co, zkusíme jít co nejníž. Najít diamanty. Jo, tady byl ten dungeon s tím stonem. A vydáme se tudy. Co nejníž se zkusíme vydat a pak začneme kopat do prázdna. Wow. Bacha, jsou tady, oni bojujou sami, tak si bojujte. Nebo oni bojujou proti sebe, jsou hovada, vole. Už se zabili. No to je taky... Bacha. Tam ještě jede někdy. Tady, kde seš, kopre, pojď. Creeper. No, tak si bouchni. Když ti to pomůže. No a víš, že já odbouchu jako takový schody. Jo, a ten druhý jsem nevyleze a já ho zatím zabiju. Tak pojď. Haja. Nebouchy! No, si mu teda hodně ubral. Čekaj, já tě postavím ty schody. To už jsi tady, jo? Tak. A tak. Dobrý. Ještě ne, jo. Kudy. Jo, tady jsme dneska našli tohodle, bacha, je tam další creeper. Nebuzeruj ho, radši ho nebuzeruj. No, dobře ty. Ale máme tady železo. Slunové. Kde jsme našli ty diamanty posledně? Nemáš vodu? Jo. Stěžovat. To já tak nesnáším, když spadnu do té lávy. Dobrý. Tady jsme našli ty diamanty, ne? Dneska. Jo, tak zkusíme kopat tady. Takovou šachtu. Zkus kopat vedle, takhle vedle. Kope, já tě kraju záru. Jo, tak jo, já bych se tam spadl nějaký creeper. Tak. Už natáčíme 14 minut, tak to je zatím slušný. Tady už je hlína. My jsme se tam moc... My jsme se tam dost hluboko gravel, tebe nechci. No, tak si padej. Máme další. Mně se hello, ICQ, a už volá. Co jsi dělal? No, mě to nějak vypadlo. Jo, se stává. No co je tady? To bude tady láva.
Jo, láva, máme tady něco dalšího. No, tak můžeš, Tak, tak jdeme lejt vodu. můžeš chladit, jo? Jo, tak já chladím a když tak třeba tam budou nějaký diamanty, jo. Ale A bych si dal diamanty. Je. Nic. Jsem se pěkně trafil. Nic, fakt nic. No. Tak se rozlej. Čekaj, já si dám ještě torčky, rozmístím někam. Tak, jsem na tu nejbližší, jasný. Tak se rozlej, asi dělám zpátky. Tak, vůbec nic, jo, jsem čekal spíš. Ach, tak tady začneme kopat. Čekej, to jsem položil teda blbě pěkně. Jo, teda to osvítím a začneme kopat třeba tady, také tam dozadu. Vem si jednu a já si jemu také druhou. A bacha na lávu, jo? Jo, ono se mi nějak vrátilo. Nějaký lak. Bacha na lávu, jo? Když tak. no, právě se do ní spadnu. Jo? Jo, Čekaj, tě poleju. no, díky. Máme zač. Já ji tady ještě teda neměl. Nic, jo. A co je pode mnou? Jsem čekal spíš. Koukneme se teda ještě níž. Až k bedrocku se podíváme. Jestli nám to umožní. No, co se mnou hraje? Můžeme se kouknout k bedrocku a koukneme se za tohle. Nic. Ne, uhlí. Já jsem sem nedal. Juj, to si mě schodil pěkně, hele. Ono se to sebralo, nerozbíjej to. Bacha, jdeš ven nebo ne? Kopáme ještě, koukneme se až k bedrocku. A už jsme u bedrocku. Hej, už jsem u bedrocku. Dole úplně, bacha. Bacha, teď jsem nechoď, já to zkusím odokopat. Jestli se můžeme vzít ten bedrock. Tak čemu ti bude stejně? No to čekáme. Bacha, počkej, než taky já kopnu sem, no. Začnu kopat, počkej, já sem dám torčku. A už jsme opět dole. Budeme kopat takhle, si narazíme nějaký diamanty. Mohli bychom, ale už. Jsme na nějaký té hladině. Nic. Ale měli by tu být. No, nemusí být opravdu všude. Já jsem si vám zničil tu torčku. Ach jo. Uhlí je mi houby platný tady v té nížce. To nezničím. Tak jdeme nahoru, no. Nic jsme nenašli teda, no. Tak se vydáme do jiné jeskyně. Budeme kopat dál, nebo se vrátíme? Budeme kopat dál. Jo, jdem kopat dál. Jasný. Juj. No zase ten gravel, mě štve už. Flint. Tam je pořád něco jiného, nebo to stejný, jo, to jsou to stejný. Kopeme dál, já sem dám torčku, tak. Mi se to úplně laglo, úplně obrovský lag a vrátilo se to. Tak, pěkně. Teď už se mi to tak nelaguje. Už se mi tak nelaguje, když těžím, je.
Sem dám torčku. Bacha, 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 tlačíš mě? Tak. Železo, hele. Jsem čekal něco víc. To jsi našel? Já nic. No, železo jenom. Je, vem si, seber se. Tak kope, jo, chvilku. Já si sem odbočím také jednu šachtu, já si odbočím. Tak. Tak, abyste pěkně viděli. Je, tady je zase hlína. Na zase bude někde gravel. Tak. A já mám redstone, našli jsme redstone, to už máme ale 4 stacky. A ten asi potřeba už nebudeme. No, ale redstone není nikdy dost. Lepší bylo, kdyby za nima nebyly diamanty. Našel jsem zlato. Jo? To je dobře. Našel jsem zlatou žílu. Jo, je tam toho hodně? 2, počkej, 3 zlatý, ty. No, to je 4, dobrý. 5. Jo. Tak to je dobrý, ale. A to To tam je můj nejlepší. den. Si můžeš, ale to zlato si nech, já už ho mám docela dost, jako toho zlata. Mě by spíš potěšit nějaký diamanty. Mám jenom 8 diamantů. Je. Už natáčíme 21 minut, hele. No děláme 30 a asi tohleto, ukončíme to, ne? Pro první díl, uděláme 30 minut. Je, nic. Čekal bych něco přijatelného. No, mě bude, já už mám to málo to životu krumpáše. No já mám půlku. A já tady mám hned železo zatím. Tak to jsem zatím lepší. Dost. Toho a je toho to dost, jako jo. A já mám 4 staky, jestli chceš, tak ti opak můžu dát, jestli chceš. Já mám 4 staky vypálenýho, jako jo, ne natěženýho. Je, co tu děláš? Můžeš těžit. Já ho mám u sebe, už jsem ho těžil teď. Mě se baví koukat, víš? Já vím. No mě se baví těžit zase, víš? Ne. A určitě lidi v dalších dílech budeme určitě ještě i něco stavět. A nevíme co ještě. My víme, že vás to stavění nebaví. No, natáčíme 23 minut, tak dáme do těch 30, bacha. A mě už to ale nebaví, já už to ukončil. Už to ukončil. Tak dám ještě minutu, jim třeba něco najdu. Tak. Tak jo. Třeba něco najdu a tu dáme jim. No to nechce nic, mě se nechce padnout. Pojď ty diamanty, nechtěli. Jsem chtěl. Jo, to jsem tak rychle, jo. Jsem za úkusnější krumpář, si budu muset dělat novej. Juj. Nic, pořád nic. To není možný. Sorry. Takovou... Já si ho doničím železo vedle mě. Jo, já ho vyberu. Tak. Dávej za mnou torčky. Jo. Já budu brát i suroviny, ty nič, a já budu brát suroviny. No, to olívku chce mi moc brát, nechce, to mám 3 staky. Já už jsem bez krumpáče. Jo, tak já jdu kopat. Tak. Bez krumpáče, jo. Tak no, dávej za mnou torčky, no. No, vem si je, dávej za mnou torčky. Tak.
Tak, pěkně, jdeme těžit zase dál. Jo, to je asi dlouhá šachta už, ale žádný diamanty, jo. To není možné. Ale redstone, hele. Asi vytěžíme. Chtěl jsi za tebe? Tak jo, dávám. Jej, bacha. To jsem nechtěl. Dávám ji za tebou, jo? Ne, tak jsem to nemyslel, hele. No řekl jsi to. Kolik toho gravelu tady je? Co je tam? Nic tam není. Tak já si vytěžím ještě, já vytěžím tohle ten. Redstone. Tak. A jdeme dál ještě teda. Nějaký diamant, aby jsme to zakončili nějakým pěkným diamantama. Redstony. No. Toho tady zase je toho redstone. Kolik už mám? Redstone spek, koukneme. Budeme tady mít takhle láva, nebo ty osvětluješ? Osvětluju. Nevím, co, že mě vytekla už láva. Někde? A mám poslední torčku, jo? Všechno nám dochází. Nějaká jeskyně, hele. Tak se koukneme ještě do té jeskyně. Tam je tohleto. Tam je lávák, něco uvidíte aspoň teda, doufám. Tak. A ano, tam máme diamanty, ano. Našli jsme diamanty. Já to tady poleju a našli jsme diamanty. Hej, vytěžím teda. V lávě vždycky jsou diamanty. To víš? Ura. Máš nějakou torčku? Tak počkej, já to vytěžím kolem dokola. A dám. Počkej, já to vytěžím kolem dokola. No. To je hele pěkný, ale. Ještě tady je redstone. No. To je teda ale. No. A ještě tady zatím pěkně. To se mi teda líbí. A ještě do podzemí by mohli vést. No, to se mi líbí. Počkej, to pěkně obkopu. Tak, to se mi líbí, ale. No. A tady je vidět, že už asi tady nebude. Redstone. Ne. Tak já je teda vytěžím tím mým enchant. Tak to osvěť, tady dole to osvěť. Tady to dej jednu. Tady dej. No, tak. Vidíte diamanty? Pěkný. No a jdu vytěžit. Takže. Jeden. Bacha, jeden. A ještě dáme nahoře máme. No. To bude. Jeden. A je tam ještě něco? To nevidím? Ne. No, já myslím, že tohleto byl asi pěkný díl. Možná, že vás někoho nebavil, jak koukat si, jak těžíme. Do toho redstone tady ale maso. Jak těžíme, no ale někomu se to třeba líbí. A mně se strašně líbí na tom, že jsme našli ty diamanty. Asi tolik jsme jich ještě teda asi nenašli, ne? No, já myslím, že ne, to byl asi nejlepší ten, no. Jo, no, bacha. Vylez. Nejlepší vlogek, no, já už. Jo, nejlepší bych řekl. Já bych řekl, že nejlepší. Bacha. Tak, teď jsem mě zase podkopala. No. Bacha s hlavou. Já si taky vykopu takhle pěkně dřevem. Juj. No a já si myslím, že pro tento díl byl všechno. My prosíme o odběry, o lajky, o komentáře, o soukromé zprávy na YouTube. No a chceš ještě k tomu něco přidat? Já nevím, na post. Všechno to je? No tak my se asi s váma tímto loučíme a ahoj. Čau.